Bílí tygři zvládli i domácí odvetu s Nitrou a po výhře 2-0 si v předstihu zajistili postup do play-off Ligy mistrů. V Home Credit aréně je ale čekalo mnohem těžší úkol než pod Nitranským hradem. Je ironií osudu, že se pod vyřazení slovenského týmu podepsali Slováci ve službách Tigrů, Martin Bakoš a Branko Radivojevič. A jedno je, kto dá góly, a ja si myslím, že hoci keby tu dal Vlašák, tak všetci budeme radi a ja mu to prajem. Tak áno, ako ja mám zápasy s Nitrou veľmi rád, lebo to bol derby, aj keď som bol na Slovane a ja som rád, že sme ich porazili a držím prsty do sezóny slovenskej. Takovýhle zápas, co sme hráli v Nitre, proste jednou za několik sezon a nejde, aby se opakovali dva stejný zápasy. My jsme si tady říkali, že to bude o něčem jiným a že Nitra k tomu přistoupí jinak. První třetinu si myslím, že jsme na ně vlítli, že jsme hráli aktivně, agresivně a šli nám nohy. Pak nevím proč, trošku druhou třetinu jsme si to řekli v kabině, že to nebylo ideální ten výkon, ale jsme rádi, že se nám podařilo to dotáhnout do vítězního konce a jsme tam, kde jsme chtěli, a postup ze skupiny jsme si zajistili. Nitra sem přišla s tím, že chce těž postupit, a byl to těžký zápas a já jsem rád, že jsme ho zvládli. Mali jsme, myslím, šance, ale velmi dobře chytal Valent, brankár, a jednoducho naozaj jsme rádi, že jsme to takto dokonce udrželi na 2-0. My jsme věděli, že to bude o moc těžší a já si myslím, že první třetinu jsme měli výbornou, škoda, nám jsme mohli dát 4-5 gólů a možno ten zápas mohol dopadnúť inak a takto sme sa až do konca trápili, ale ja si myslím, že pre nás je to dobré. Natrénovali sme si tam nejaké veci a druhý zápas po sebe sme nedostali gól, takže myslím si, že celkom OK. To je tiež druhá strana, sme radi, že nemusíme ísť do Švédska pod tlakom, ale určite chceme tam vyhrať a vyhrať tú skupinu. Kdyby sa nám tam podařilo urát dobrý výsledek, tak jenom dobře a určite to nevypustíme. Potom dál uvidíme, jaký bude los nebo na koho narazíme a budeme se snažit prostě dojít co nejdál, tam už se může stát cokoliv.